Krásný den, já vás vítám u mého nového videa, u dalšího vlogu ze stěhování, už druhý díl. Pokud jste neviděli první, tak se na ní běžte určitě mrknout. No a tady za mnou už vidíte jednu z novinek, kterou vám chci v tomhle vlogu ukázat. Je tady toho docela dost, co jsme stihli za poslední dobu tady udělat, za asi ty 3 dny, co jsem nenatáčela od posledního vlogu. No a mám tady i pár věcí jako takových dekorací a doplňků, které vám chci ukázat. A nejspíš začneme rovnou tím, protože mám z toho obrovskou radost a hrozně se mi to líbí. A jo. Tak první, co vám chci dneska ukázat, tak je teda můj pracovní stolek, který mi Mara, který je moc šikovný, tak mi se stavil. She won't be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's giving me. Nakonec jsem si teda vybrala tady ten z té kolekce Hemnes, které máme vlastně všechny komody a tak. Je to teda tady ta bílá kolekce s černýma. Já vůbec se nemůžu vyjadřovat dneska. S černýma uchytkama. Má takhle 2 teda šuplíčky a už jsem si na to postavila takhle nějaký jenom obrázky a zrcátko. A druhou věc, kterou moc šikovnej Mara sestavil, tak je teda tady ta komoda z taky té kolekce Hemnes. Je to vlastně úplně to samý, co ten stoleček. Tak je to takhle ve stejné kolekci, aby se nám to tady hodilo. A tady už vám teda ukazuju ty věci, které vám chci dneska ukázat, co jsem si tady už vyskládala. My tady tu komodu totiž chceme mít jako takovou na ložní prádlo, na pyžamo, povlečení, prostěradla a takovýhle věci. Takže tady už jsem si dala pár věcí. Mám tady teda už povlečení, který jsme dostali minulý rok na Vánoce a od té doby jsme ho neotevřeli, protože jsme chtěli si ho dát až takhle do domečku. Je teda z jedné strany takovýhle krásný puntíkový v takové béžovo-růžovo-hnědé barvě. Je to teda značka Matějovský. A z druhé strany jsou tam takovýhle krásný ornamenty. Pak tady mám teda jeden polštářek nebo jeden povlak na polštářek, který je z H&M Home. Už ho mám teda delší dobu, takže úplně nevím, jestli bude možný ho tam najít. Pak tady mám další polštářek, ten už mám taky delší dobu, je teda z Gateu a je v takové strašně krásné starorůžové. A pak tu mám další povlak na polštáře, ten je teda taky z H&M Home. A ten je prostě nádherný, úplně ta barva je krásná a i ty vzory na tom. No a teď bych vám chtěla ukázat teda věci, které už jste si tady možná všimli. Lampičku ještě bez světla a povlečení na polštáře. Tato část videa je teda ve spolupráci, ve barterové spolupráci se značkou Westwing. Oni byli tak hodní, že nám zaslali pár věcí takhle do domečku jako dekorací. Takže teď vám je ukážu a jsou úplně krásný. A budou se tady hrozně hodit. Mám pro vás i slevový kód, který najdete dole zase pod videem a nejspíš i někde tady. A určitě se běžte mrknout, protože ty věci jsou strašně krásné a já jsem si nemohla ani vybrat, takže běžte se mrknout, najdete odkaz dole pod videem, no a já vám budu ukázat ty věci, které jsme si vybrali. Tak, tady na té komodě máme teda už postavenou takovouhle nádhernou zlatou lampičku, kde teda chybí potom dát žárovku ještě. A já jsem chtěla teda tady na vrchu mít ty dekorace trošičku do té zlaté, protože jinak v celém domě moc zlatá není, máme jenom příbory dole zlatý a tak, ale chtěla jsem takhle na vrchu to mít trošku jako prozářený tou zlatou a ta lampička je krásná. A to i na tom stolku hrozně hezky, takže to je první věc. Druhou už, když jsem vám ukázala takhle trošku kousek, tak druhá věc jsou teda tady tyhle nádherný povlaky na polštáře. Akorát teda nejsem si úplně jistá, jestli na ně někde seženu polštáře, protože mají takovou specifickou velikost a tvar. Jsou teda takovýhle jako dlouhý a mám je teda 2 a
pak je chci takhle postavit vlastně na tu postel a mají takovýhle nádherný vzor. Já se omlouvám, já dneska vůbec se neumím vyjadřovat, takže pokud budu říkat blbostí, tak se za to omlouvám. Ale má teda takový nádherný vzor a je to strašně příjemný, takže zase najdete odkaz, kdybyste náhodou se chtěli mrknout. Další, co tu mám, tak jsou teda zase další dvě zlaté věci. První je tady tohle otočný zrcátko zvětšovací, který je zase v takové zlaté krásné barvě. No a potom tady někde, ještě nevím vůbec kde, budu mít vlastně tu samou lampičku, která stála na té komodě. Akorát tohle je taková na zavěšení na zeď, taková menší. Zase v té samé barvě, ten samý styl. Takže to bude vypadat naprosto nádherně. Ještě si teda plánuju tady někde pověsit zrcadlo a dát si tam potom všechny kosmetické věci a tak a budu se tady malovat. No a kdo si pamatujete, tak jsem se vás ptala, kam si mám podle vás dát stolek, jestli právě tady dát stolek, anebo tady dát komodu, prohodit to právě s tímhle. A nakonec jsem se rozhodla, že ta komoda asi vypadá takhle líp mezi těma oknama u té postele a že ten pracovní nebo líčící stolek vypadá líp tady pod tím oknem. A pak tam budu ještě si dávat teda koberec a židličku a ještě vedle chci koupit nějaký stolek, kde budu dávat takový ty věci jako fén, žehličku na vlasy a tak. Tak a další věc od Westwingu. Tak máme teda zlatý příbory, který jsem si strašně přála a když jsem je tam viděla, tak je tam nešlo absolutně nechat. A jednou rukou to neotevřu, takže počkejte. Měli jsme si teda takovýhle nádherný příbor, je to teda sada, mám pocit, 4x takhle těch 5, vždycky malá vidlička, velká. Děkuji, že mi tady funíš, koblinko. Malá lžička, velká lžička a nůž. A je to teda pěkně těžký ty příbory. Jsou takový jako fakt mohutný a strašně krásný, takže z toho mám velkou radost a zase to najdete dole pod videem odkaz. No a poslední věc mám teda tady v krabici, takže to společně rozbalíme. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know. Like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost. Tak Mara tady staví šuplíky a já už jsem si tady dala teda tu židli, ale dala jsem na to teď přehodila jenom deku. Ale nějak se mi ta židle asi tady nelíbí, nevím proč. Jako sama o sobě je krásná úplně, já vám to nevím, jak vám to ukázat. Takhle. Sama o sobě je hezká, ale dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Mně asi vadí, že je jako plastová a vedle toho dřevěného stolku mi přijde, že se to prostě asi nehodí, nebo já nevím. Tak mi dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte. Díky, Maru. No, jinak je to krásný. Ještě jeden šuplíček pod postelí. Mm.
only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. What do you keep telling me? Tak krásné dobré ráno. Dneska je teda pátek a Mara si dneska vzal v práci dovolenou, což znamená, že máme celý den na to, aby jsme mohli tady na domečku něco udělat zase. No a jeho rodiče ho teď teda poprosili ráno, aby s něma jel pomoct s dřevem. Takže já tady jsem teď s Koblinkou a stavím tady za mnou stolečky k posteli. No a možná jste si už tady za mnou všimli, že už máme gauč. A včera jsme ho sestavovali, takže já bych vám teď tady chtěla vložit záběry z toho, jak jsme to tady všechno sestavovali a upravovali a zkoušeli a tak. I still want all of you and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe, without you I'm lost. I'm lost, yo. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us, us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Já to tam dám. A pozor, pozor! Chci ukázat náš nový krásný gauč. Valinko, ne, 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 smíš. No. To je krása. My máme gauč. Obrázky nejsou ještě přidělený, polštáře jsou ještě takový stvrdlý do takových čtverců, ale budou víc takový jako nafouklý. A tady ještě nemáme poličku danou na stolku, ale máme tady koberec a už složený a i židličky k jídelnímu stolu. Ježiši, to je úplně zvláštní pocit si tady prostě sednout takhle na gauč. Boží. Koberec, ten leží teda tady ještě smotaný, protože jsme si říkali, že ještě trošku se tady furt práší, takže úplně to nechceme jako rozbalovat, ale máme tady už aj stoleček pod televizi, ještě tam chybí televize a tady máme takovej ten jako konferenční stoleček, který je takovej zatím provizorní, úplně nevíme, jestli ho tady nechávat a bude tam ještě takhle jedna vlastní polička uprostřed. No a já se jdu teď pustit tady do montování stolku posteli. Mimochodem, když se na to teď koukám, tak ještě máme teda sestavený všechny takhle židle k jídelnímu stolu, které jsou naprosto krásný. Dobře jsi to pohlídala, šikulka.
už se jdu s váma jenom rozloučit tady v tomhle vlogu. Ještě se mám teda... Kubli, hodná, šikulka, hodná, dobře jsi to pohlídala. Kubli, pojď, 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 dobře jsi to pohlídala. No, jsi šikulka. Šikulka, Kubli. Já jsem vám teda takhle na závěr chtěla říct jenom, že tady tu sedačku jsme teda dostali v formě barterové spolupráce, za což jsme strašně, strašně rádi. A už jsme ji měli asi 2 měsíce v garáži zabalenou a já jsem se nemohla dočkat, až ji rozbalíme. Je teda značky, nebo je teda ze stránky expedo.cz, takže pokud by se někomu líbila, tak se můžete určitě podívat, dole najdete odkaz a všechny informace. Teď si nejsem úplně jistá, jestli pro vás mám nějakou slevu, ale pokud jo, tak vám všechno dám dole do infoboxu. No a my tímto strašně moc děkujeme Westwingu a Expedu, že nám takhle pomohli vybavit určitou část domu a jo. A ještě než se s váma rozloučím, tak vám aspoň ukážu poslední věc, kterou jsem vám chtěla ukázat. Totální drobnosti, jenom tím jsem si včera udělala radost, protože jsme byli v Jisku a v Mébelixu, tak jsem si koupila jen taky mističky. Tak vám to aspoň takhle nakonec ukážu. Jezusi. Ale jak si tady našla už místo. Pohodlný je ten koberec, viď? Jo, a kdyby se někdo chtěl ptát, tak ten máme z Baumaxu. Jozus, ty jsi mazlík. Máme ho z Baumaxu. Ale byl tam jenom jeden kus a kupovali jsme to tady v Olomouci, takže úplně si nejsem jistá, jestli seženete stejný. To je miláček. Ty jsi koubinko miláček, hajnkej. Včera jsem od Marunka dostala teda takovýhle krásný kytičky, takže už je tady mám takhle na domečku. Ty nepřestaneš, Kubli. Ty nepřestaneš štěkat, veď? No, hlídáš celý dům, my víme. A mám ji tady v té vázičce po mojí prababičce. Je naprosto nádherná. Tak a tohle jsem si včera jenom koupila. Mébelik jsou takovýhle hrozně hezký mističky v krásných barvách, který se nám tady přímo hodí. Takže to je asi poslední, co vám ukážu tady v tomhle vlogu. Takže takhle vypadají, no a my se uvidíme u dalšího... My se uvidíme u dalšího vlogu, takže se mějte krásně a já se rozloučím, než začne zase štěkat. Takže pa. Only time will tell, it's gonna take a lot, cause we've been through hell. I can't be without you, I've tried and I failed, so can we work it out?